Nejvíc mě zaujal Korán. Hodně mi napadlo, jestli náhodou nějaké té víře jiné neinklinuje, jestli prostě neskouší něco jiného. Korán? Pavel ale není muslim. To je čili z Etiopie. Čili z Etiopie? To by mohla být síla. Množství opravdu se nejsem jistý. Nestrašilo mě, že je to z Etiopie dovezené čili. Já jsem ho zkusila. Co v tom je všecko? Takže... Dobrý. Zóním jste asi poznali a tady vlastně ta avokáda, je to avokáda pomazánka, množství opravdu se nejsem jistý. Dělal jsi ji sám? Dělal jsem ji sám, určitě. Zkusím teda to čili. Čili nebylo silné vůbec, jako nepalilo mě nic, takže jsem si dávala víc a víc. Čili nepálí? Třeba začne později. Možná ti to bude palit dvakrát. A vlastně potom už jsem cítila, jak mi prostě hučí v uších. Mě se dělalo hodně špatně. To mě úplně naumlení strašně. Jako je možné, že mým slovo může být blbě? No já nevím, jestli je něco novýho, co jsi ještě nejedla. Jakože tyhle ty věci doma nejíváš asi, že? Prosím, ne. Já hondlím tady. Neumíš. Zavolejte mi radši záchranku. Neumíš. Ty fakt, prosím. Fakt je mi zlé. Diagnóza neznámá. Lucka jede na pozorování. Do nemocnice. Šárce taky? Nohy mi neprvně točí se mi na neustojí na nohách a točí se mi v hlavě. Bylo mi špatně, tak chvilka jsem byla mimo. Hrozně mi oči jako štípaly, odpálaly, řezaly mě. Pozvedím na trošku jen každou, mu teda taky tak zle. Kupel? Pohodě mi. Ty vole. Říkáš? Ty vole. Pohoda. Ty vole, jsem nešpítal, ty vole. Pohoda. Co? Pavel, co je ty vole? Co jsi tam dal nebo co? Já nevím. No a já začínám být taky v prdě. Tak to je peklo. Všem je zle. Mně přišlo takové mravenčení na ruce. A přišlo mi to v takových intervalech dvakrát, třikrát. Ty něco bereš. Ty jsi to zabila úplně. Jo, že mi to jasně. Ty musíš něco brát, Pavel. Dobrý den, Pavel kolega, já jsem byla už asi tak před půl hodinou, tady se nám kamarád se špatně, už pro ní přijeli a teďka mým kamarádům mají nějaké podobné stavy a asi jim to vůbec nesedlo. Prosím vás, mohli byste ještě jednou prostě jako přijet pro všechny. Čím to mohlo být? Tušíte? Já vůbec nevím. Jako to čili... To by musela být nějaká rastafariánská babička, která by tam míchala čili s ganžou, jako prostě nevím. Vám je potom... středečním výletě u Pavla. Tak teď už jsem v pohodě a bylo to strašné, bylo mi špatně.
Když mě odvážili do té sanitky, tak to bylo prostě najelme nějaký stav, bylo to šilené, pak vybrali prostě krev. Myslím si, že to celé zkazil Pavel. Co se vlastně stalo? Vždyť to ani všichni nevíte. THC. Jako vážně? Že by to bylo z toho koření? No já ti nevím. S přípravou tý másla jsem neměl žádné zkušenosti a dal jsem tam toho příliš. Chtěl jsem, aby sami hosté uvolnili a večer si užili. Mým spolusoutěžícím jsem se šel později přiznat.